Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammeru. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Dnes se zaměříme na řady služebníků Slaanéše, konkrétně na jednoho z předních hedonistů Glutose Orskoliona, který má poměrně zajímavý původ a historii. Musím se přiznat, že poslední dobou občas pokukuji po modelech z řad hedonitů, zejména po nablízkaných Myrmidesh Painbringerech. Přijdou mi jako hodně vyšperkovaný Warriors of Chaos a v čele se Sigvaldem by to mohla být pěkně pozlacená armáda. Tímhle postojem za chvilku vyzkouším snad všechny armády chaosu a pak možná i všechny frakce v Age of Sigmar. No, radši se vrhněme na to vyprávění. Těžko nalézt lásku upřímnější a opravdovější nežli lásku k jídlu. Ten, kdo je spokojený jen s tím, co má, nikdy nedosáhne velkoleposti. Vždy bude jen červem plazícím se před mým trůnem. Také jsem jim byl, než mě Latshar osvobodil a ukázal mi pravý účel. Býval jsem chudý, ubohý, vyhublý chlapec, něco jako ty. A teď se na mě podívej. Stal se ze mě největší pan chaosu, co kdy byl. Udělám cokoliv, ublížím komukoliv, jen abych objevil všechny slasti, které mi říše mohou nabídnout. Neb takový osud pro mě temný princ připravil. Víš, maso slabého, zabláceného mága bylo tím prvním, co jsem kdy ochutnal. První věc, která uspokojila můj pekelný hlad. Ale nemám v úmyslu znovu se snížit k něčemu takovému. Hnusíš se mi, čaroději. Stráže, nakrmte jeho duši nižší démony. Kněžko, přines mi dnes něco opravdu lahodného. Nechceš přeci, aby Slaanéšův vrchní ochutnavač hladověl, no ne? Glutose Orskolion, pán nenasytnosti, je pravý požitkář, zrůdný šampion temného boha Slaanéše a ďábelský kouzelník, jenž se snaží uspokojit svou žravost dobýváním smrtelných hříší. Kolem něj jest schromážděn průvod gurmánů a služebníků, kteří se snaží ze všech sil utišit prokletý hlad jejich pána. Naváděn démonickým princem Latsharem, Glutose je na výpravě, jejíž cílem je schromáždit nejexotičtější chutě smrtelných hříší. Z jednoho místa na druhé se přepravuje pozlaceným povozem spolu se svými následovníky a díky svým znalostem mocných kouzel dokáže rozdrtit celé armády. Ze všech následovníků temného prince je jen málo který tak odporný jako Glutose Orskolion. Jeho učedníci mu dávají jména jako velký gurmán, vinař duší či vkusný hříšník. Tato temná bytost lenošící na svém bohatě zdobeném povoze přímo vyzařuje chamtivost. Jeho prasečí očka se blízkají mezi záhyby jeho obličeje a předlouhý jazyk se plazí jako had přes vrstvy tuku na jeho bradě. Z jeho oteklého těla vyrůstají hrabivá chapadla a jiné mutace, kterými temný princ obdařil svého bojovníka. Pompézní človíček známý jako Gurmalis připravuje jídla glutosových ďábelských hostin, zatímco jiní sluhové natírají tělo pána nenasytnosti drahými olejíčky a zdobí jej překrásnými šperky. Opravdu nelze pochybovat o tom, že tato obtloustlá bytost je stělesněním nenasytnosti, jednoho ze Slaanéšových oblíbených hříchů. Orskolioni byli kdysi pouze jedním z mnoha klanů neúspěšných obchodníků z Hish, říše světla. Nedostatek peněz a majetku donutil vyhublého Glutose stát se pouličním zlodějem a kapsářem. Jednoho dne se mladý Glutose vloupal do chrámu hojnosti v Syntyl, kde ukradl posvátné zlaté zrno. Hlad, bída a kručící žaludek dohnali Glutose k zoufalství. Pozřel toto zlaté zrno a tím zatratil svou duši. O čem totiž nevěděl, bylo, že tento chrám byl ve skutečnosti zasvěcen démonickému princovi Slaanéše, Latsharovi. Ten Glutose proklel. Pohltil jej nezměrný hlad, který mohl ukojit pouze něco mocnějšího, než byl démonův poklad. Orskolion panikařil. Ze všech sil se snažil zbavit se magického hladu. Za každičkou minci, kterou ukradl, nakupoval různorodá, exotická jídla.
Toto jeho kletbu naopak zhoršilo. Potřeboval čím dál víc, aby uspokojil své nadpozemské touhy. Dlouhé měsíce putoval ulicemi, zoufale hledal způsob, jak se zbavit kletby. Jednoho dne narazil v zapadlé uličce na mrtvolu. A nejen tak ledajakou mrtvolu. Jednalo se o tělo bílého mága Collegiate Arcane. Lotcherův šepot doháněl Glutose k šílenství. Démon jej přiměl pozřít tuto mrtvolu. Budoucího šampiona Slaneše ovládl smutek a hněv. Byl znechucen tím, čím se stal, zatímco mu ďábelské chutě tancovaly na jazyku. V tu chvíli se před ním v obláčku kouře zjevil démonický princ. Ujistil jej, že je na správné cestě a že pokud bude nadále vyhledávat hříšné, ezoterické dobroty, démon na nějakou dobu omezí jeho hlad. V Hish nebylo kouzelné masomágu nedostatkové zboží. Čím více Gluto zhodoval na tělech čarodějů zavražděných v zapadlých uličkách za nechvalně proslulými podniky, jeho moc začala růst. Jeho do té doby vyhublé tělo se značně zvětšilo a jeho sláva rostla. Hedonité ze všech koutů smrtelných hříší se vydali poznat toho, o kom věřili, že je vyvoleným gurmánem jejich pána. Nabízeli mu bohatství, moc a příměří výměnou za možnost hodovat po jeho boku. Města byla zmasakrována, karavany pleněny a armády vymazány. Vše ve snaze uspokojit Orskolionovi nadpozemské chutě. Časem se ke Glutosově rozšiřujícímu tažení přidali i morbidně obézní démoni, kteří přišli ze říše chaosu a měli v úmyslu nakrmit se mučenými dušemi Slanéšových nepřátel. Čím různorodější chutě pán nenasytnosti okusí, tím větší jsou jeho čarodějské dovednosti. Nejedná se o žádný barbarský gastronomický šamanismus ogřího řezníka. Toto je totiž řádně zasloužená odměna za vyvážený obsah jeho talíře. Neboť pokud by se Glutos omezil na opakující se chutě, jeho kouzelná moc by byla rázem fuč. Na vrcholku své moci je Orskolion živoucím zdrojem magie obžerství. Pouhopouhým škrábnutím malíčku vyvolá radikální roztáhnutí žaludku v těle nepřítele, až nakonec způsobí výbuch. Vůně jídla servírovaného na Glutosově povoze naplňuje mysl okolních smrtelníků mlhou pokušení. V hedonitech, kteří ji vdechnou, se probudí nekontrolovatelný pocit vzteku a rozkoše. Lusknutím prstu může Glutose sdílet své temné prokletí s kýmkoliv dohledu a paralyzovat svou kořist démonickým přívalem nezměrného hladu. Orskolion se obklopil skupinou věrných, kteří udělají vše proto, aby dopřáli svému pánu nadpozemské rozkoše. Painbringer Kiazu slouží jako osobní popravčí Glutose, který mu na oplátku dopřává upokojit své kanibalistické chutě. Jedná se o schopného válečníka, který udělá vše proto, aby ochránil pána nenasytnosti. Slanéšova kněžka Doles se modlí za svého pána každý den a dohlíží na to, aby se do jeho vznešeného nafouklého břicha dostalo jen to nejkvalitnější a nejchutnější jídlo. Lešmástr Visk řídí Glutosův povoz a každým švihnutím svého biče vytrhne z těla soupeře kus masa. Nicméně Orskolionův nejnebezpečnější společník přebývá v jeho zrcadlové holi. Neboť právě z této hole se ozývá Lotcherův šepot, který nutí pána nenasytnosti vyhledávat nové dobroty a nasetit touhy v srdcích smrtelníků. Mimo jiné tato hůl pomáhá Glutosovi usměrňovat jeho magii a pomáhá mu při kouzlení. Armády Glutose Orskoliona ovládá obžerství, stejně jako jejich zvráceného pána. Orskolion vnímá bitvu jako hodování, které může uspokojit své hříšné chutě. Jeho přítomnost posiluje chtíč a chutě jeho následovníků, ať už se jedná o požírání syrového masa nebo jinou zvrácenou skaženost či perverzi v bitevním žáru. Smrtelníci i démoni se vrhají na nepřátele v záchvatech euforie a zuřivosti. Nepřestávají sekat meči a švihat biči, ani když jsou jejich těla trhaná na kusy. S hlubokým a burácejícím smíchem slibuje Orskolion svým následovníkům prastaré poklady a nepředstavitelná bohatství těm, kdo mu přinesou nejchutnější dar. Zatímco hordy hedonitů požírají stále žijící a řvoucí tělo, nepřátelské válečníky ovládne strach a hrůza při pohledu na tak odpornou scénu. Tito vyděšení soupeři jsou následně zajati a z jejich masa se stane lahůdka podávaná na Glutosově hostině.
Na rozdíl od většiny pána chaosu, Glutos si svůj osud nevybral. Neprahnul pomoci, chtěl pouze tolik, aby nezemřel hlady. Osud a démon Lochar způsobil, že se z malého nevinného pohublého chlapce stala sadistická, kanibalistická a krutá zrůda. V současnosti Glutos vede hedonisty skládající se ze všech možných služebníků Slanéše. Od smrtelných Myrmide Spainbringers či Simbare Twin Souls až po nejrůznější démony veškerých tvarů a podob, které si naše mysl dokáže představit. To vše s cílem se proslavit a stát se nejmocnějším z pánů chaosu Temného prince. Tak co na to říkáte? Nevím proč, třeba je to záležitost vkusu, ale příběhy a vyprávění o Slanéšových stoupencích a obecně o jeho podstatě mi přijde zatím nejzajímavější. Možná je to tím, že si dokážeme jednotlivá pokušení lépe představit, jelikož svým způsobem každý den nějakým pokušením čelíme, nebo má prostě lépe zpracované příběhy. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, moc rád si to přečtu. Já se s vámi pro dnešek loučím, užívejte svého milovaného hobby, podporujte kreativní autory a přeji příjemné chvíle při barvení vašich miniatur. Pokud se vám podcast líbí, je možnost ho podpořit skrze startovač, za což jsme nesmírně vděční. Navíc bych vás rád pozval na komunitní Discord kanál, který naleznete v popisu epizody. Chtěl bych velice poděkovat našim patronům na startovači. Mnohokrát děkujeme Barikovi, Asimu, Gálovi, Dartovi, Azraelovi, Epimu, Emeldir, Karsovi Aminale, Revitalovi, Todovi, Exdeovi, Matlákovi, Speeddemonovi, Garentorovi, Aresovi, Deskofobii, Mirkovi Kodadovi a vůbec všem, co nás podporují. Jste motorem tohoto projektu a my jsme za to opravdu vděční. Přátelé, těším se zas u další epizody, mockrát vám děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek naklonění.